Festival minipivovarů v areálu pod zámkem v Břeclavi hostil rekordní počet minipivovarů a také druhů piv na této akci, která si již vybudovala svou tradici. Hlavním organizátorem akce je Městské muzeum a galerie Břeclav. Letos se koná už 10. ročník jubilejní, to je to hezké akce, která teda vznikla před 11 lety, ale rok byla pauza kvůli omezením s covidem. A letos vlastně máme poprvní takové štěstí, že se zúčastnili všechny minipivovary, které se nahlásily, takže je tady 33 různých vlastně značek piva, 33 minipivovarů. Některé jsou teda v jednom stánku jako jenom fyzicky jako v těch bečkách, většina ale dojela i se svým stákem, se svým zázemím, se svými předměty sběratelskými a celkem jsem napočítal, že se tady dá ochutnat 124 různých piv, což ještě nebylo teda ještě nikdy. Jaký je doprovodný program celé akce? Já se snažím právě vždycky hudebně to ladit do takového jako fajnšmekrovského stylu, podobně jako u těch malých pivovarů, že si člověk může vychutnat různé speciály. Takže letos jsem se zase snažil opírat o rock blues, co vlastně k tomu pivu jako krásně ladí. Ale jelikož město Břeclav má letos 150 let výročí od svého založení a teď je to 10. ročník festivalu, tak jsem se spojil s Tomášem Tesařem, s místním muzikantem, který dělal ozvěny Břeclavského roku a vybírali jsme to tak, že tady hrají legendy břeclavské muziky. To znamená, teď hraje HB Stop, potom zahraje Rock Song s Jiřím Zonigou a na závěr Hračky, což je kapela, která tu hrála před 20 lety a právě cestovala po celé republice, po velkých festivalech, klubech s velkými zahraničními hosty a tak. Takže je to takové jako břeclavské, ale plus jsme teda přizvali ještě kapelu Flamengo, která se dala dohromady po mnoha letech a po 50 letech vlastně oživila CDčko nebo album teda Kuře v hodinkách, které vlastně patří k jedním z nejlepších rockových českých alb v historii a texty dělal Kainar a bude to podle mě velmi hezké. Kapely byly jedním z hlavních taháků akce, ale přeci jen u toho mít možnost ochutnat a vybrat si stolika druhů piv, to vše společně s počasím na objednávku udělalo z festivalu nezapomenutelnou zážitkovou akci. Čím byl festival výjimečný pro minipivovary? Je to jeden z mála festivalů, na který jezdíme. My přes 100 let, tím jak jsme hodně malý pivovar, tak si úplně nemůžeme dovolit jezdit na hodně akcí a tady tento je takový náš jako základní, na který jako jezdíme vždycky, protože je to domovský festival za prvé a za druhé je to tady vždycky jako hrozně fajn. Je tady záruka toho, že tady bude hodně lidí, že tady budou fajn lidi, že je tady muzika, takže jo. Jaké piva dneska nabízíte? Nabízíme Ležák, potom ještě konec léta, takže máme ještě takové lehčí pivka ovoněné čerstvým ovocem. Ale jsou tady i americké pejly nebo IPA a i silnější pivka máme, takže tak jako průřez vším. Co tady mají lidi nejvíc v oblibě? Přijde mi, že přes ty všechny speciály, tak furt tomu ve vodě jako Ležák. Ten se pije tak nějak nejvíc. Je to asi dané tím, že je to takový jako tady tradiční styl, který se jako nejvíc pije, takže Ležák. Mne se tu páčí to, že zjíde se tu na této krásné luke veľa lidí a robíte k tomu aj doprovodný program. Kde je na Slovensku troška menej, voláte si kapely a robíte aj predĺžený program, čiže do polnoci a je to vidím na tom také super, to lákadlo, že dojdú ľudia sem na celý deň na tú trávu oddychnúť si a je tu veľa pivovarov. Sme skoro každý víkend od začátku dubna v podstate do konce října sme pořád na nejakých akciách. Když môžete ten Břeclavský porovnať s ostatními festivaly, jak si vede? Je tady hrozně příjemná atmosféra od začátku, je dobrý doprovodný program. Lidi přišli hnedka na začátek, od začátku plno. Myslím si, že je to v pořádku všechno pro pivovary. Pivu patří také dobroty. Jak jsme si již zvykli z rajčatových slavností, zastihli jsme i zde v pracovním nasazení místostarostu Břeclavy pana Jakuba Matušku. Festival mini pivovaru je výjimečný tím, že je to taková, řekl bych až přátelská akce. Tady pod zámkem letos je to 10. ročník, teda jubilejní. A já mám letos asi největší radost z toho, že je tady přehlídka břeclavských kapel, které jsme dlouho neviděli, některé třeba 20 let. Takže na to se těším a doufám, že se dostanu z té kuchyně i taky se podívat trošku na muziku. Tak a už víme vše. Nasáli jste trošku atmosféru mini pivovaru? Pokud ne, mohou vám ještě pomoci návštěvníci.
Co vás sem přilákalo? Co bylo to největší lákadlo? Co se vám tady líbí? Určitě ty mini pivovary, protože pivko máme rádi, takže určitě pivo. A ta doprovodná kapela, tady ty věci kolem, tak taky. Takové je to příjemné, tady je to tady hezké, pod zámkem. Jako jezdíme sem na jiné akce i, ale pivovary asi jednička. Odkud jste na festival zavítali? Já jsem místní, takže jsem neměl dalekou cestu. Tak to je skvělé, že místní navštěvují místní akce, to je moc hezká reklama pro vlastně Břeclav. Co se vám tady nejvíc líbí? Setkávání se známýma, ochutnávání, v tomto případě piv a potřeba i to zajídat, takže všechno fajn. Kdyby vás ani toto nepřesvědčilo o skvělé atmosféře, nebo snad pivo není zrovna to, co vyhledáváte, pro ty má Městské muzeum a Galerie Břeclav další velkou nabídku akcí, ze kterých si určitě vyberete. V září toho máme opravdu mnoho. Zítra tu přivítáme veterány pod zámkem a taky Fordy Mustang. Potom 16.9. v kině Koruna v rámci 150 let povýšení Břeclavy na město oceníme osobnosti. Začíná také výstava v muzeu pod vodárnou, jmenuje se Leďme vysoko, bude to velice interaktivní výstava, která tam bude 5 měsíců a všechny tím to zveme. A tou takovou třešničkou na dortu a tím největším hitem toho září budou určitě svatováclavské slavnosti, které jsou na konci září, a tou největší kapelou, která tu vystoupí, bude kapela Olympic, která stejně jako my slaví výročí. My máme 30 let svatováclavských slavností a oni 60 let na pódiu. So much love, so bad things.